Tak je to tu, konečně jsem se dokopal k tomu pustit zase Mafii. Dneska nás čeká mise, ze který nejsem úplně nadšený. Jedná se o stealth misi a je to stealth takým tím způsobem, že když nás objeví, konec mise a to úplně nenávidím. No, ale budeme to muset nějak překonat. Naštěstí ta pasáž není tak nějak dlouhá, takže se na to zvládneme. Tak jo lidi, já vás zdravím u dnešního streamu, dáme si intro. A jdem to zkusit. Koukám, že mě to pěkně už zlobí, ten disk. Budu muset koupit nový disk, to intro se celý sekalo. Tak asi to ještě pustím tady na YouTubečku. Ať to tady běží. A jdeme. Zapneme nahrávání. No, zdálo se mi, že to nějak nereaguje. Celý počítač je nějaký zpomalený. Doufám, že to nespadne. Tak. No to. Dost zvukově posunutý, tak ještě to zkusím poladit. No asi lepší to nebude. Takže dále pokračovat a uvidíme, jak na tom tam budem. Netěším se na tuhle misi, netěším. Ještě bych si mohl sednout nějako blíž. Loading docela rychlej, hrajeme to na PS5. Pokračovat. Jo, seď labirinto. Střelba povede ke spuštění poplachu. Já si ještě musím trošku osvěžit to ovládání. A nevím, čím se leze. Ty vole, musím trošku to ovládání, to je jasný. A čím se leze nahoru? Trouhelníkem, takový nezvyklý. Tak jo. Vyřežíme vyhlídače. Uvidíme, jak nám to půjde. Tak čím se kryju? Brokovnici si určitě vezmeme, ale já stejně s ní střídat nemůžu. Jo, mít tam asi volno, no. Jo, já vám zapnu ještě zvuk ze hry, to bych chtělo, vidíte, že jo. Tak. No, musíme to jako vyřešit. Takže budeme koumat, kde ty nepřátelé chodí, musíme vyčekovat jejich trasy. Já vím, že na posledním streamu jsem se dostal celkem i docela daleko. Tady to vypadá v suchu. Udo labirinto. Ale tudy se tam nedostane, budu se dát tady někde na ty schody. Já tady se má prolíst. Tak a tady budeme muset nějak koumat. Ještě, že můžeme vidět také za roh, to je sporná výhoda. Jo, tam ty mě určitě nevidějí, vole. Nevím, jestli tady na mě někdo vidí, ale asi ne, tady toho... Když nějak odkrouhnu ze zadu. Co? Co týpku? Co ještě skrouhnu takhle? Pik! A kam já se mám dostat vůbec? No prdele.
Zlikviduj hlídače, co zlikvidoval hlídače? Nevím, kam se mám vůbec dostat. Taková nezáživná mise, že? Počkat, tam musím asi všechny hlídače zlikvidovat, aby ten šulda mohl projít. Prdele. A tak to v původní mafii nebylo, tam se stačilo dostat dovnitř, ne? Už se tady pamatuju. Co tady ten debil půjde? Ty vole. Tamhle je někde další. Jo, mít tak dneska v noci volno. Ukaž se, kam jdeš, ty sráči. Rychle, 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 se otočí! To stihnu. Pojď, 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 pojď. To si vemu radši tady Thompsonka. Jako je zajímavý, že mají tak málo nábojů. Zlikviduj hlídače. Ještě tady nějaký někde je, parchant? Tamhle, ty vole, ten mě uvidí. Ty vole, tam je další. Snad nemusím sundat všechny. Na to, že to hraju na nejtěžší obtížnost. Ty vole, tady jsou dva hajzlové. Co? Počkej, ale jsou debilně. Máme ten pochůzku, jak počkáme, až spopojde. Jde o to, kam až chodí. Doufám, že nepůjde až k nám. A zastavil se. Tak si počkáme, až se otočí. Dva, tři, ještě tady nějaký jeden. Prdele. To nám moc nehraje do karet. Dobrý. Teď odkrágli u tohohle. Ahoj. Co tady ten... Prdele, musím zjistit, kde je tady ten dole. Mrtvej. To už je tam ten poslední? Když by to tak bylo. Aha, tamhle jeden. No tak počkáme, já mám času dost. Se to napiju. Čau, čau, zdravím tě. Jak já tyhle ty mise nesnáším, to je tak zdlouhavý. A pak stačí jedna jediná pitomá chybička a celý progres je v ryti. A třeba už tady jsou poslední dva. Naštěstí oni mají naskriptovaný trasy, takže už teď víme, že tohle se otočí a půjde. Tak, teď já musím rychle pomalonku, pomalonku. Té kripl! On je viděl! Do prdele! Ne. Ale já musím vyřadit všechny. No za mnou nepůjde. Ty vole, všechny musím vyřečit. Tak znova a líp, no. Jsem zvědavý, jak dlouho to budem dělat tohleto. Pak začnu být zbytečně zbrklej a rychlej. A tím budeme dělat chyby, ale já si myslím, že když na to půjdeme opatrně, on se to jako dopadne. Kde ten hajzl je? Tamhle. A tady já neprolezu přes tyhle ty křoví. Jo, jasně, jen tady takhle řvi, neprolezu. Já musím zpátky.
Kdybyš ho prolil s tím křovíčkem, ale to ono nejde. A musí broxnu, ale stejně pak vyměním za toho Thompsona. Tyhle je zády nebo jak? Je tady jeden, je. Dobrý. Ty vole, on je zrovna na pochůzce, ty sráči. Tak, další je pryč. Ono jich tady jako ve výsledku moc není, jo, ale... Naštěstí se zavčasu zobrazují na mapě. A možná bych ani nemusel zabít všechny, teď bych se k tomu frajerovi vrátil a řekl mu, hele kámo, pojď za mnou. Cesta je čistá, tak bychom to prošli. Já zkusím proniknout do toho baráku nějak, ty vole. Ale už jde. Asi opatrně. Ty pičo. Tamhle se nějaký spavnul. Aspoň je hezky, když už musím postavit venku. Už tady dlouho stát nebudeš, hochu. Běž. Ty vole, oni jdou proti sobě, to je tak debilní. A ze spoda tam je někde další. Do prdele. Kde se tenhle zastavil? Tady, mám chvilinku času. Nemám! Prdele, to je ten samej! Ty vole, ale sundal jsem ho. Na to, jak tady hřval, tak to nikdo neslyšel. Teď se potřebuji rychle zbavit tohohle. Aby si toho nevšiml! Nevím, jakou moje inteligenci. Ale už je. Necháš si toho... Ty kriple! Nestihl, nestihl! Co jíš dojdu tamhle až k té bráně? Máš za zbraň. Pochcanej revolver, to nechcem. A tamhle toho šulínka musíme sundat. Teď to je docela benevolentní, ty vole, že? Oni asi jako řvát můžou, ale nesmí stihnout vystřelit. Tamhle ještě jeden šulda. Uvidíme, jak má naskriptovanou cestu. Rychle, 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 se bude otáčet, dělej, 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 je tam. To už jsou snad všichni. Salvatore. Yes! Už je to dobrý. Tommy, já tady. Bere někde časák, berem. Doufám, že se to sejvlo. To by nám bodlo. Ty vole, padl do bazénku. Salvatore, kde seš? Máme sraz tady u kašny, nebo co?
ocas. Jak to je luxus rada bojovaný. Tak co? Cutscéna. Tamhle je ten šůda. No tak pojď, trošku jeden. Bel tipo tosto, eh? Cože? C'è un'entrata. Bloupej se do prokuratorovi vily. Kop. Co si to za kasa, že? Otevří kop, ty vole, to je dement, vole. Říkáš, že za obrazem? Sí, sí. OK. Non quello. Tak hold do dalšího pokoje. To bylo někde nahoře. Ale mě zajímá. Tady byl někde časák. Tak je lístek. My máme obraz, a mě zajímají ty časáky, pojď. Detektiv. Tady za to ganou. Nope. Tady je jenom zeď. Ne, to bude někdy nahoře, já se pamatuju jako z té hry. Tady ještě bude velký fight, si myslím. Ale tamhle lékárna, no tady bude asi nějaká přestřelka, proč by tady byla jinak lékárna? Ale tady to bude. Ta, jak jsem to odhad. Bravo. Zkus. Jasně. Tak ukaž, co umíš. A je to tady. Pohni, Salvatore. Pacienza, pacienza. To bylo easy. Era collegato all'allarme. Cože? Intrappolato. To je jedno. Pojď, musíme odsud vypadnout. Vaj dietro, dietro. Jsme mohli střílet rovnou. No. Peržlobo. Kam jdeš, šašo? Jsem zjistit, čím se mění zbraně, tímhle. No a zatím mě tohle vyhovuje. Jo, ten si tady kráčí, jak kdyby se jí sedělo. Vypadni! Blokuješ. On tady takhle se... Tak, pojďte. Na mě nevystrkuj palici, ty debile. Ty vole, těch tam je. Hrajeme to na hardcore obtížnost. Ahu. Tohle kde? Ty vole, to dobře dává. Teď jsem těžce zraněný. Já jsem v prdeli. No, štěstí se mi vždycky trošku ty HPčka doplně, takže s touhle čtvrtinkou to možná i projdu. Au.
Au, yeah, já jsem stál v tom mezi zábradlíčků. Já jsem si toho nevšiml. Nevadí, ale s tím se dalo počítat, že to nepůjde na první dobrou. Třeba dostat nějaký lepší zbraně. Tady je nejhorší, že to je docela skoupí na náboje. Až to ty kriple. Vím, že se pak můžu vrátit pro lékárničku zpátky. Ty vole, ale kam mám jít? Vlastně musím někde tady. To je těžko. Prdele. To je ten Salvatore! Tak, musím stát někde v mezi, musím stát tady. Ty vole, nahulil mi pěkně do kritikálu. Tohle to je na hovno zbraň, musíme to vykoumat nějak jinak. Bych to nechtěl hrát na platinku. Tak to nehraju na tady tu dementní nejtěžší obtížnost, pojď. Trošku tě podusíme. Tyles, zabugoval. Kolik má tady to? Brokovnice nechci, to je vohovně brokovnice. Zkusím si najít nějakou výživnější pozici, třeba tady. Změním gunu. Oni sem budou muset naběhnout, ale tady vždycky ze zadu pokropím. Kde se jich tam tolik vzalo? Ty vole, jak je, že o mě ví hned, to prdeli. Jde s Brockstou. Ty vole, já se vůbec netrefu. Je zhečotová, mám poslední 6 nábojů. Ty vole. Možná tou Brocksnou by se to podařilo líp vyřešit. A já tady počkám, až na mě půjdou, to je jako, to je škoda nábojů. No, tak pojď. Jen se neboj, chlapáku, já to dám. Čekaj, já si stoupnu takhle tady. Zkusíme tuhle strategii. Třeba na mě vyběhnou. Ovo to proběhnu až sem. Až sem budou nabíhat. Tak mu jednu jebnu. Já nemám zápalný láhve, nemám nic, ty vole. Jakýhle šický zbraně, vole. Ale vyfásnul. Ještě
Ty vole, to je hajzl. Tak bejt tady dole taky není řešení. No pojď. Někde je odněkat nějak snajpit prostě, no. Prdele, můj orientační smysl. Lež ho, prdele, Salvadore. No, vezmu to také tady. Budu až tady úplně také na roh. Tady na mě nemůžou. Ale když tady půjde, tak já ho tady odtaď budu šotit. Jenže oni o mě okamžitě hned viděli, hele už jde, jsem tam viděl. Tam... Hned mě nahulil. Dobrý, je po něm. Všechny vás pozabije právě, že můžu, ty sráči. Dobrý. Ty vole! Tam zase nejsem krytej z týhle pozice. Jo, Blackberry, jo, tyjo, ty ještě žiješ a streamuješ, čau čau, zdravím tě. Už máš svoji PS4 nebo máš furt půjčenou? Je potřeba to nějak vymyslet, jak to udělat. Protože na nejtěžší obtížnost je to fakt voříšek. Tady jsem hodně na ráně. Ale oni mě z té dálky asi nemůžou trefit, musím počkat, až budou nabíhat. A já zase nemám úplně tolik nábojů, no je to teda hodně blbý tady. Ude. Ty vole. Já do něj nasypu 6 rána, jako bych mu nic neudělal. Teď je po něm. To je o tom, vole, headshotovat, no. Aby ho radši. Oni mají lepší zbraně, o hodně lepší zbraně. To já s tímhle prdítkem tady zmůžu. Hele, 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 Salvatore, prošel. Co je? Počkej. Já si můžu vzít ty HPčka tady. Kde jsou? Zlikviduj všechny hlídače. Hm? Kdyby tady šel nějaký quick save, tak by to bylo mnohem jednodušší. No teď nevím, kudy se odtaď jde ven, do prdele. Čím se kleká? Prdele, se potřebuji krejt. A nevím čím. Tímhle. Dobrý, mám náboje.
Tady to vypadá, že žádný hlídače nejsou. A do prdele! To nedám! Se posrali, ne? Prdele! Tu a zase celý od znova, to si děláte prdel. Tak se krej! No, tak ty máš PCčko, no ale na PCčku nejsou tak dobrý hry jak na PlayStationu. Třeba nový Spider-Man 2, na toho se taky těším. Ty vole, to musím dělat celý znova, to je úplně... Ještě jsem se do něj nepustil, ale třeba Spider-Man 2 to bude dobrá pařba. Tak tohle to nevím, jak mám udělat, já se budu muset zase vrátit pak zpátky. To je přesila jak blázen. Tady ty ještě nějak vyřídím, pohoda. Dobrý, jeden pryč. Než vyběhnu nahoru, tak já se pak vrátím ze zpátky do téhle pozice. Pozbírám tam všechny zbraně. Au. Ty vole, on ještě jak se než nezabije. Na Spider-Man 2 se brutálně těším, jedničku jsem dohrál na platinku. Ty vole, on mě zabil a brutálně jsem si to užil. No tohle to ale není možný. Já už vím, proč jsem se tak dlouho odhodlával k tomu tu mafii rozjet. Protože to je pakárna jak blázen. Je to hodně taky o štěstí, jo? Potřebuji se dostat aspoň do té druhé fáze zas. Krej se! Dobře! A teď bych si dal quick save, kdyby to šlo. Jenže to tady nejde. A co ty máš vůbec za nejoblíbenější hru? No ono vůbec, když to hraješ pak na takovouhle obtížnost, tak to je hardcore, ta mafie jak blázen. Já to musím hrát kvůli trofeji na nejtěžší obtížnost a... To se skoro nedá. To bych je musel stíhat všechny headshotovat takhle a to na gamepadu to není žádná prdel. Na myši možná, ale na gamepadu... Dobře jsem to stihl, dobře. Ty vole, teď mě neubil ani život. Jsem to dobře vykylil. Tak. Že já potřebuju toho, kdo měl toho Thompsona do prda, to byl tenhle. Yes! Dobrý, to nechám to.
Teď péru další. Salvatore, zpátky! Postarám se o něj. Dobrý, ale ten Salvatore je tam dole, ne? Dement. Ne, on tam stojí za rohem, debil. To jsem čekal, že půjde taky zpátky. Nešel. Pako. Ty vole, ale já se tím netrefím. Hlavně mám málo nábojů. Doufám, že mě nemají kudy oběhnout. Headshot, dobrý. Jeden byl tam dole. A teď by tam mohl mastit Salvatora do prdele, ale... No, jak se o to nepokouší. Kolik jich ještě kde je? Hele, už bude vylejzat. Vylez. Já ho sleduju dole na mapce, ta mapka není vidět. Hele, hele, hele. Jde. Další. Ty vole, ještě další dva. V prdeli. Poslední zásobák. A snad i poslední enemák. Ale já ho nevidím. Přes ten lustr. Jestli ho můžu... Ty vole! Vzít auto? No vezmu tady tu káru, to se mi líbí. Tamhle ten, no. Měl jsem říct asi tu limošku tamhle tu, ale... Jedno. Jedej, nasedej! Snad tady už bude checkpoint do prdele. No nevím, kam mám jet ani, ale... Opust oblast. Takže kamkoliv mám jet. Ty vole. To jsem měl jet po té prašné cestě tamhle asi. Nevybral jsem nejlepší cestu, no nevadí. Ta mapka není vidět přeze mě, ale já ji naštěstí vidím. A na té mapce jsou hezky vidět policajti. Opust oblast, to bude tady, pojď. Dobrý. Kam je mám hodit, Salvatore? Domu? Domu? Kde je doma? Ech, šestá a Maipl? Fajn, tak jedeme. Ty vole, teď se ještě může stát, že se zabiju v autě. To se mi taky kolikrát povedlo. Jinak ta mafie... Už jsem si toho všiml, má docela natažený gameplay těmahle přejezdama autama. Tyba, to jsou jízdní vlastnosti. Díky a měj se, čau čau. Tyhle ty auta, to je ovladatelnost. Ale jako jo, oni ty auta dřív takhle jezdili, no, tak jako asi... Asi to tak má být. Já jsem tak šťastný, že jsem tady tu zatracenou misi dodělal. Tady už se to nemůže takzka podělat. Čím se driftuje? Na kolečku, já nevím, na čem je ručka. A pak si dáme asi i Mafii dvojčičku, to je moje srdcovka. Možná ji mám asi radši než jedničku, takže jsem se ji nahrál víc. Jedničku jsem dohrál asi jenom jednou, protože bejvala jenom na PCčku. A jak ta dvojka je na PS3, tak jsem si ji nahrál trošku víc, no.
Česky, prosím, česky, kamaráde. Impara almeno un po' d'italiano per rispetto della nostra patria. È come parlare al mio cane, lo so, ma Cristo, dovevo dirlo. Čím se dává ten takhle? Musím dát omezovač. Tady jsou všude policajti. Mě nedostal pokutu ještě. A je to Salvatore, seš doma. Dobrou noc. Dobrou. Yes, trofejka. Jako trošku jsme to přehnali tam, trošku jsme to tam povraždili, ale tak co se dá dělat, no. Jako je někdy život, za dlouho jsme to dali, tyva, 41 minut, no. Ještě si načneme kus další kapitolky. Skvělý obchod. Já už si to úplně tak nějak nepamatuju, ty mise. Jsou ty doutníky, ne? Dobrý zboží, já vím. Ne, nejsou. Pár jsem si držel přes 10 let, ale potřebujeme na výplaty. Tak pryč s tím. Slyšeli jste? Naležte to. Rád vás vidím, chlapci. Šéfe, už víme, jak nám to vyšlo se Salvatorem? Vyšlo to dobře, Tom. Dělo ten na nás už nic nemá. Získali jsme čas. Dokud nevyschnou zdroj. Ještě neházejte flintu do žita, šéfe. Sam říkal, že jsi na něco kápnul. Jo, a bude se vám to líbit. Vyděláme prachy a zároveň Morelovi skurvíme den. Dobrá, tak o co jde? Před pár týdny jsem posedával v doutníkovém salonu v Blue Tropics. Kde? Takovej malej bordel. Jenom pár kumbálů s matracema na zem. Je to pánský klub. Je tam skvělej bar. Ale k věci. Jeden z těch chudebníků se tam vylil a vykládal holce, jaký má trable. Zaujal mě jeho trhlej přízvuk. Tlakal dokola a dokola o tom, jak si měl přijít na hodně velký prachy, ale grázlové, co pro ně dělá, na něj začali tlačit. Což dokládal rozbitým ksichtem. A zatáhnul z útratu? Leda hovno. Ale vyprovodil jsem ho ven a otáhnul za rok do bystra, aby trochu vystřízlivěl. Dali jsme se do řeči, až se mi ten vidlák představil. Jako Gates z Kentucky. Pašerák? Lepší. Jeho tatík má pár palíren. A zkuste hádat, kdo je v těchto končinách jeho exkluzivní odběratel. Morello. A myslíš, že chce pálit mosty? Jo, pěkně jsem si ho zpracoval, šéfe. Dneska jsem veze další zásilku, ale všichni jeho lidi jsou připravení dát to nám. Stačí to jenom narafičit jako okrádačku. Já ti nevím, Pauli. Jak moc tomu chlapovi věříš? Morella rozhodně v lásce nemá. My ale nemáme na výběr. Za chvíli nám dojdou háky a budem v hajzlu. Co myslíš ty, Tome? Musíme nahradit toho Kanaďana. Jestli Pauli myslí, že to ten Gates zvládne, jsem pro. Kde je schůzka? Na tom velkém parkovišti v centru. Dobře, proveďte to. Ale tentokrát se vyserte na všechny kraviny. Vemte Karla a malýho Billa. Jasně, šéfe. S tím nákladňákem pak jeďte rovnou sem. Tak co? Vůbec si nepamatuju, o čem tato mise je. Sakra, proč mě vypadl zvuk ze hry? Zvuk ze hry se seknul. To musíme zjistit proč. Dejte mě minutku. A? Už se to odseklo? Zase se to seklo? Buguje ta hra? Já si zkusím zesílit telku, jestli buguje ta hra. No jo, normálně buguje ta hra. Prkený ohrady.
Jo, fakt se bugla hra. Stejně nic, tak to musím zavřít. Doufám, že se to savene. Jo, to nebudu dělat bez zvuku. A už se to rozjelo. Proč je vůbec Gates namorila na Krkleji? Když jsem Gates dorazil se zbožím, Morello na něj vyjel s novýma podmínkama. A při tom vyjednávání mu sám zlomil nos. Až Morello zjistí, že v tom jedeme, bude zlomený nos to nejmenší. Proto taky předstíráme, že ho obereme. Pak se mladej vrátí k tatíkovi a nakuká mu, jak ho skvérem u hlavy okradli. Přesvědčí starýho, že Morello ani nedokáže ochránit kupovaný zboží, pak budou muset ve městě hledat novýho kupce a mladej navrhne skvělýho chlapíka jménem Salieri. To je taková kravina, Tome. Paulí mi to vyprávěl už včera a teď je to snad ještě horší. Hele, až šéfovi dohodíš kšeft a nebudeš jenom vozit jeho prdel, tak můžeš začít něco žvanit. Do té doby drž hubu. Jo, když tě to uklidní. Až si tě Morello najde, nechoď si stěžovat. To myslíš vážně? To fakt myslíš vážně? Chlapi, nechte toho. Kriste, pane. To není ten zvuk těch aut a všeho je nějaký divoký. Já počkám, až se to savene. Najedu na to parkoviště, tam bude určitě checkpoint. Tam tu hru restartu a uvidíme. To je se to jako buglo. A přitom už to je docela jako stará hra. Nebo stará, jakoby nějaký rok už venku je. No už by to mělo být vyladěný. No jako zvuk auta tam je, ale... Takový hodně bídnej. Jo, a jak jsem to říkal už v té předešlé kapitole, tak se mi zdá, že prostě... Ten gameplay je... Děsně natažený tímhle ježděním, no. Tak uvidíme, jestli teď se to bude načítat, jestli se ten zvuk opraví. Dělám tady spoustu kšeftů. Hlídač ani nechtěl nějak moc. Vždycky zavře, než to vyřídím. Fajn, je to dobrý. Gates čeká nahoře. No, tak asi se to nenačetlo. Tak ještě to tady projedem takhle. Se nezdá, až bude nějaká naskriptovaná scéna, bude se to znova načítat, tak se to třeba odbuguje. Au. Zatím nikde nikdo. Když má někdo auto, tak má i práci. Od 9 do 5 je tu pusto. No tak my práci máme a jsme tady. No jo, jistá práce to je. Měli bychom o tom Gatesovi vidět ještě něco, Paulí? Jenom to, že má rozmlácený frňák a bedny s dobrým pitím. Tak to je náš člověk. Tak to je náš člověk. Tak do kolikátýho patra máme jet? Tady? Zaparkuj tamhle. Sorry. Tak honem, jdeme. Jo, vydrž. Mám zaparkovat. Tak na hulváta. Paulí, rád tě vidím. No. Už to zní líp. Doufám, že se všichni vyznáte ve whisky. Na to já žádný expert nejsem. Tome? Tak co? Co to je za chcanky? Jo. Jde to. Je dobrá. První splátka. Když to do nás zaujme, zafinancuje. Každá další větší než ta předchozí. Budou z nás pracháči, hoši. S fajn lidma, jako je Don Salieri, děláme kšefty vždycky rádi. Prosím, pozdravujte ho ode mě. Jasný. Teď už jenom celou dohodu potvrdit. Ty vole! Ne, to je dobrý. Co je? Říkal jsem přece, že to musí vypadat jako zlodějna. Než s tímhle městem skončím, budu mít rypák jak paragraf. S tou vatou, co skrávneš, si budeš moc zaplatit novej. Ty vole.
Přepadení! Ty vole, je tady jak nasráno. A jdeme do menu. Teď už to zkusíme také z menu a vrátit se zpátky. Ono se to znova načte. A případně pak teda restartnem celou hru, no. Bugísky. Loading bude snad rychlej, protože to jedeme na PS5 s SSDčka. Sice ta hra není optimalizovaná na SSDčko, jo, takže to není úplně tak. Stejně to je beze zvuku, takže... Jak se to tady zavírá? Zavří hru! A jdeme znova. Pak už jedině restart konzole, nebo nevím, no. Nebo to budeme hrát s takým šitelným zvukem, to ne. Havok, Climax, Red Kite. Tato videohra je fiktivním dílem a neklade si za cíl spodobňovat skutečné události. Aha, kdo by to byl řekl? Zatím je zvuk dobrý. No, když tak to odehraju s tím divným zvukem, no, co se dá dělat. Restartovat celou PS5 se mi nechce. I když to je jako docela jako frkot, jo, jak to rychle načítá, jo, ale stejně. Tak šup. A už to zní. No, kdo je tady vyřízený? Ty vole. Ale tvoje máma nedokáže držet hubu. Nemám náboje. Vole. Jako moc nábojů nemám, no, ale tak co dá dělat. Škoda, že nám to nenabídlo před misí si jako nějaký zbraně náboje nabrat. Žiješ, týpku? Nemám. Není to tak hrozný. Seberte ten chlast a vypadněte. Chlapi pro mě přijdou. Běžte. Když to tam vyčistíte, já tady s tím vaším trobkem přežiju. Karlo, dej se mnou do auta. Mrtvej si nám na nic. Tome, mrkni se po ostatních, tohle ještě neskončilo. Ty vole, já musím krejt to auto. Do prdele, tak tu mám radost teda. Kraj se, ale ty debile, ne? To je šulin. On se vůbec nekraje. Tak. Sráč. Nemám náboje. Hmm.
Vezmeme si tuhle tu mrchu. To je moje nejoblíbenější zbraň tady. Au, au! Je, oni byli tamhle, já jsem si jich vůbec nevšim. Tyhle, to zase bude úplně nahoře, že jo? Že to nebude tady dole. Ale ne, tam byla cutscéna, takže to by mohlo být save point. Modleme se za to. Oh, green screenek mi nějak zlobí někde, jak to? Se mi nelíbí. No, to tam nebude tak vidět. No, snad ne. Jo, dobrý. Já půjdu se krej tady, pik! Ty vole, to bylo jasný hečo, prdele. Jak to? Naštěstí je nás tady víc, takže se nesoustředí jenom na mě. Já se takhle vůbec netrefím. To je ta zbraň nějaká nepřesná. Že nějaká jak byl zničen, tak proč nestojí nahoře do prdele? Jaký na hovno. Pak to ještě bude v prdeli, to ještě tady musíme... Jeď do prdele, buď nahoře, ne? To je dement, ty vole. Dobrý. Dobrý. Jo, to byl náš, sorry kámo. Já to zkusím nějaké proběhnout. Krej se, co děláš? Teď to máš spočítaný. Další je v prdeli. Změníme ganu. Tamhle jeden je. Vole. Dobrý headshot. Teď nemá kdo po nákladě jako jít. Jsou tady jenom dva. Jako sundejte někdo, ne? Au. On občas vykoukne, ale...
No po nákladě jako jít nemůžete. Jediná výhoda. A po mně taky ne. Vylez. On na chvilku vykoukne. Že ještě to auto nekřápne. Tak vylez. On vyleze vždycky na takovou chvilinku. Po něm. Bude ještě tam furt je. Se furt kreje. Hurá. Nikam nejezděte, debilové. Vy jste dementi, si potřebuji sebrat náboje, ne? Tady je save point. Brdele. Proč se zastavili tady takové dementně? O, to v původní hře nebylo. Bude, ale já si tam musím nějak dostat. Zkus to nějak, Tome. Já zůstanu u nákladňáku. Tady budu muset jít sám a zase tady budou fajty, určitě. No, mě to bylo jasný. No, to je z tebe, ty debile. Dva granáty. First aid. Časáček. Trošku sprška. To bylo zběsilý. Ještě pořád cítím ty plameny. Kriste pane, držte se přede mnou a postupujte. Hlavně ať je ten chlap tajku. Já pojedu za váma. Jakmile se objeví, vole. Sejměte. Mlenku, kdy se odtady dostat? Tady, zevnitř to jde otevřít. Já jsem si říkal, že to nebudu muset se celý obíhat, ale... Třeba bych od nich nějaký gany. Něco máme, no. Já věděl, že to není celý. No, já to taky věděl. Prdele. Nákladňák byl zničen, ty vole, kdyby aspoň, vole, zůstal někde nahoře, to je logika. Ty vole, to... Ale on je plnej, teď ten nákladňák, tak to je pecka.
Jo, dobře jsem je teď pokropil. Ty vole, půlka na kajaku v ryti, jak to? Sráči. Až broxnu, to je slabá na dálku. Mozek ven. Náboje do Thompsona. Co teď? Vrať se ke svému cíli. Plaš nějakou káru a hlídej mi zády. Jasný, Sam. Vypadá to, že jsme to zvládli. Jak se sakra Morello o tom kšeftu dozvěděl? V tomhle městě je spousta práskačů. Teď ale hlavně dovést ten chlast do skladiště a rechcípnout přitom. Nesmrtelná lampa, rychle, turbo! Já to věděl! Za prdelí máme další! Tak fajn. Ty vole, náklady také vrytí. No, dobrý. Doufám, že kontrolní bod byl tady. To asi snad jo, nebo je tak krutá hra. No, dobrý. Náklad nějaké fullovej. Teď hlavně se nedosekat o lampu. A jdem. A jsou tady. Kropě. Kdyby se aspoň trefil s tý šuldo. To je naskriptovaný, já je nemůžu rohnat. Dobrý, vypadá, že jsme to dali. Tak mi ho asi taky. Ty to je offroad. Ty děláte prdel. Jsme v řiti, to nedám. Mají mu jeli, ne? Vlastně ne, ještě tamhle jeden je. Jeď mu na kola! Cobra 11! Jo, sundal ho. Co se to děje? Myslím, že jsme se třásli. Díky bohu za to. Tak jedem domů. Uvidíme, co tam máme. Máme tam chlast. Hele, já vím, že to nešlo podle plánu. Ale chlast máme. To jo. Dneska ho ale ty a já spolu dost odpijeme. Si myslím, my zasloužíme. Dalo to zabrat, ale dali jsme to.
38. Chytli vás Morelovi hoši? Nečete, ale postavili jsme se. Co ten kluk z Kentucky? No, ten to koupil do ramene. Ale má tu i kořínek. Jakmile jsme vyřídili Morelovi vrahouny, tak zmizeli. Ten průsled dá Gatesovým další důvod, proč se na Morela příště vysrat. No, tak teď se podíváme, jestli to vůbec stálo za to. Tak co, šmakuje, dědulo? Výborně. Detaily proberu s tatínkem Gatesem. Ale až tuhle lahodu začneme prodávat, budeme se topit v měďácích. Dobrá práce, synku. Jsem na tebe hrdý. Na vás všechny. Saludo. Saludo. Big trofejka, dokonalý plán. Tady to myslím si ale ani nepamatuju. A kolik máme streamu? O, hodinku 10, no ještě. Ještě se na jedno podíváme. Spíš se chystal. Jenže pak skončila prohibice a s veškerým pašováním byl šmitec. Celá válka v okořelku byla najednou k ničemu. Trvalo roky, než jsme se zmátořili. Ale když jsme se otřepali, stálo to za to. Vzali jsme prachy, co nám zbyly z té kořalky a kanadský whisky a nalili je do nových kšeftů. Některý byli ilegální. Stavebnictví, restaurace, doprava, hazard. Šli jsme do všeho, kromě kšeftů s drogama. V 35. se začalo blízkat na lepší časy. Prachy se nám pravidelně sypaly. Já měl ženu a dceru. Sam Prodo našéfoval klubu. Dokonce i Paulí měl nějaký vlastní kšefty. Nebyl sice úplně nadšenej, ale jak bych to řekl... Spokojenej. Jo, to je ono. A Salieri konečně začal myslet na to, jak vystoupit z Morelova stínu. Třeba začít platit vlastní policajty, vlastní politiky. To je zajímavý. Myslíte, že Salieri v 34. scháněl v politice šíbry? Může být. Proč? No, pár let nazpět si mravnostní podalo jednoho soudce za obtěžování nezletilé. Jako obžalovaný pak začal přiznávat různé špatnosti, jak se snažil uhrát dohodu. Přiznal ale také braní úplatku od Morela a toho vašeho Salieriho. Hrál to na obě strany a snažil se s obou vytřískat maximum, ale když na to Morelo přišel, pohrozil mu, že zahrabe jeho děti zaživa do země. Pane bože, to byl ten chybějící dílek. Jak to? Morelo se nás vždycky snažil nějak vytočit, ale nikdy ne tak, aby se to zvrhlo ve válku. Když zjistil, že si Salieri platí vlastní soudce, muselo ho to rozhodit, protože v 35. na nás vlítnul s plnou parádou. Aha, máme tady další kapitolku. No ní jen tak zle honka nakoukneme, aby jsme věděli, co nás čeká, nemine. Dobrou chuť! Tak to vůbec nevím, ty vole, to vůbec nevím. Zvastala se do němoty a o to. Ahoj, Tome. Zdravím, šéfe, jak se máte? Dobře, že jsi tu. Prosím, šéfe. Jedu k Pepemu na oběd. Karlo volal, že je mu špatně. Můžeš řídit? Jasně, šéfe. Výborně. Mám hlad jako vlk. Máš sebou železo? Jo. Myslíte, že bude potřeba? No, víš, jak to chodí. Poslední dobou je s Morelem nějaký klip. Tak jsem z toho možná jen trochu nervózní. O, máme tady jakousi káru závodní, ty krávo. To si ještě otestujem. Trošku to vytočím a jedem. No. Víte, jak to je. Je to dobrý. Ano, to vím, procházím záznamy den co den, ale od jisté chvíle. Vím, že Kápo musí mluvit se svými lidmi přímo, aniž by mu do toho někdo další strkal nos. No, tohle trošku jede už. Vím, že teď prostě jednáme s lepší sortou lidí. A mně se líbí jednat se všema těma hlavou na macou plázíme. Cokoliv je lepší, než když se člověk musel během prohibice honit za kořalkou. Tohle je teprve začátek, Tome. Mám velké plány. A spousta lidí z nich bude mít užitek. To rád slyším.
trošku driftíku. Ty vole, čumím na mapu a... Věděl, že to bude vypadat takhle, odřídil bych se to sám. Moje chyba, pardon. Tak máš prachu, no, si to opravíš. Radost, trochu si odpočinout od Paulího a jeho zběsilých pánů. Rozhodně si líp popovídám, to vám musím nechat. To je mi jasné. Ale já sám a Pauli? Pořád jsme dost semknutí. Prožili jsme toho spolu hrozně moc. Jo, to... Ty vole. To se člověk nemůže ani naobědvat, aby o tom fízlové nevěděli. A to zaplatíme, no. Ježiši Kriste, to se člověk nemůže ani naobědvat, aby o tom fízlové nevěděli. Není ve vozidle, naskákejte na něj. Co je? Pojď si zaplatit, ne? Nehýbej se. Na ulici vůbec nechce. Kluci na stanici už se nemůžou dočkat, až tě uviděj. Ty vole, zatkli tě. Člověk se trošku projede a už zatkli tě. Tak ještě jednou. A opatrnic. Joj! To bylo hodně opatrnic. Ale prdlačky, to bylo omylem! Jdem. Vím, že Kápo musí mluvit se svými lidmi přímo. A jeďte. Někdo další strkal nos. Myslím, že teď prostě jednáme s lepší sortou lidí. A mě se líbí... To už jsme slyšeli. ...hlavou namacou blázíme. Cokoliv je lepší, než když se člověk musel během prohibice honit za kořalkou. Tohle je teprve začátek, Tome. Mám velké plány. A spousta lidí z nich bude mít užitek. To rád slyším. Ale musíš mít radost. Trochu si odpočinout od Paulího a jeho zběsilých pánů. Jo, tady to je přeplněná ulice. To vám musím nechat. To je mi jasné. Ale já sám a Pauli? Pořád jsme dost semknutí. Prožili jsme toho spolu hrozně moc. Jo. Máme tam omezovat, aby nás neprudili benga jako předtím. Tak jak to ještě daleko? Kdyby tady aspoň ukazovalo, jak daleko to ještě je v metrech. Myslím, že tady nás předtím začali prudit i benga. Tak to trošku ohulíme. Žádný benga na dohled. Jo, jak říkám, jako tyhle ty jízdy tady hodně natahují gameplay, ale ne je to špatný slova smyslu, jo, jako je to docela příjemná část hry. Tak co, kolik sebe dostanu? No to je v mílích, takže já se ani nedovím vlastně kolik jedem pořádně. Ale teď už jedem těžce přes kilo. A taky jedem těžce v protisměru. Co, už tam budeme? Jo, už tam budem! Ok, docela zapadá kov tady. Počkej, až tady ochutnáš kasata, Tome. Ještě víno? Hej, další víno, prosím, a rychle. Tohle víno si zamilujete, je to... Donesali je. Vítejte, příteli, vítejte. Rád tě vidím, Pepe. Ano, tak honem, náš host dorazil. Co máš dnes v nabídce? Má matka by byla poctěna, kdybyste zkusili její kaponátu. Excellent, bravo, bravo. Molto bene. Dovolte mi přisunout vám všichni, ano. Posaďte se. Ty, kolem něj skáčou. Vlez do prdeláci. A k pití, Chianti, tohle jsem si šetřil pro vás.
Mě jakom podstrojujou. Prosím. Jsem rád, že se na suchu, Tome. Sára mě opustí, když toho nenechám. Já vím. Ona vám to řekla? Ne. Já jí k tomu přeměl. O? Opilci jsou ledavělí, Tome. Nerad bych, abys udělal nějakou nevratnou chybu. Pro vás a pro vás. A Pepe, jako vždy to je mistrovské dílo. Molto grazie, Don Salieri. Chvála od takového gurmána mě naplňuje radostí. Kdybys věděl, co jsem měl zvečeřit, tak bys mě gurmánem nenazýval. Ajajajajaj. Moreláci. Hej, Salieri! Vylez ven, ať to máme rychle za sebou! Vykuď ho ven, Joe. Ty vole, Granatos! Se s tím serou. Tak předním vchodem to nepůjde. Můžete chodit? Ne, dost rychle. Pěkně ty hochy přepadneme. Ha, starý páprda se toho nebojí. Tu zabavím a ty to zatím obejdi a vlezím dozadu. Určitě, šéfe. Všechny je odprav, Tome. Dneska se nikdo z nich nevrátí domů. Dobře, šéfe. Dejte pozor. Tome. Hlavně to vyřeď rychle. Ty vole. No, tak jo. Tady to je taková zrovna napínavá pasáž a v tom bych to právě že utnul. Tak, já to tady takhle stopingnu. Máme si tady studio kamerku. Tak jo lidi, jako dneska... Byl to celkem jistý porod, jo, protože jako co si budem, hrajeme to na nejtěžší z nejtěžších obtížností, jo, není to nic lehkýho, vidíte sami, ale my se tou hrou nakonec nějak prokoušem a dostaneme se do úplného finále. Tak jo lidi, já vám děkuju za shlédnutí, za lajky a uvidíme se brzo u dalšího streamu. Tak jo, hezký zbytek večera, mějte se, čau čau.